Už to jede. Já si ho tady připravím, pak tomu něco řeknu až potom. Připravím si koule, nebo tě prdel, ty. Já jdu, aby na tebe šlo trochu světlo, abych tě viděla. Pojď sem. No to jsou podmínky. Koliká ty jsi říkal, že... 23. Není 24. už? Ještě ne. Za 10 minut. Takže přátelé z Balat. Já tam budu zase jak za čuráka, ale to nevadí. Blíží se půlnoc a my rebelové z Balat zdravíme hlavně Pepu Savruse. A čure, kurva, děle, zdravíme všechny, ale prostě tady fakt chumelí, my zítra jdeme na běžkách domů, ty vole. Myslete na nás, ať dorazíme včas domů a dobře, zlámaný nohy nechceme. Jo, tady máte sněhuláčka. Malinkýho, ale protože je zima, kurva, já jsem kradl se do píči. Kurva, já taky, udělej mu šulína. Buď slušnej. Vidíte, jaká je? Vaše adminka? To je, no ano, vaše adminka, taková sadistická ženská. Mě včera škrtila, dneska sněhuláka zabila. No. Ona je vás autočná.